středu odpoledne v 6 hodin přijedou do Chrudimi atrakce takzvaný velký, to znamená autodromy, horská dráha, centrifuga, a až ve čtvrtek ráno přijedou ostatní atrakce. Pout tedy bude probíhat od pátku do neděle, ukončena bude v neděli v 8 hodin večer, tak, aby všechny atrakce se dostaly za hranice města do 6 hodiny ranní v pondělí. Centrifuga a ta horská dráha, který odešli z toho náměstí, budou v prostorách před farou a před sportovní halou. Prostor za mnou bude víceméně prázdný, protože tady bude party stan, kde mohou návštěvníci pouti spočinout, občerstvit se, a v těchto místech je připravena na pátek večer diskotéka a v sobotu pouťová zábava hudbou typu šlapeto. Do Chrudimi přijedou i nové atrakce, které tady nikdy nebyly. Je to kamikace, které bude umístěné pod Kašnou na náměstí, a Mluvit, který bude umístěný před galerií na náměstí. Samozřejmě, že tady zůstanou i takový tradiční atrakce, jako je velký řetiskový kolotoč, a ten bude tady nahoře pod kostelem.